Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Frobus, vás u další videa z Herceforum 4 z modu Road 56 za Rumunsko. No a v minulé epizodě jsme teda úspěšně vyhráli občanskou válku a fašizovali se teda, teď jsme nějaký legionářský stát, jestli jsem to pochopil dobře. No a teď teda čekáme a budeme armádu, protože potřebujeme mít přes 400 000 mužů v armádě, což teda ještě chvilku bude trvat, aby jsme mohli napadnout Bulhaři a anektovat je. Celé asi úplně si je anektujeme, uvidíme. Se podíváme, jestli tady třeba nemůžeme vytvořit něco. Ne, tady nic není. Dobrá. Norská občanská válka skončila a vyhráli demokraté. Aha, ne, tak nevyhráli. Monarchisti vyhráli. A mohli jsme potom poslat ještě jednotky do Německa. Nějaké. Jasně, Brazílie útočí na Uruguay. To je klasika. Za tu Brazílii jsem přemýšlel, že jsme někdy mohli zkusit, ale nějak mě to moc nezaujalo. Jestli mě něco zaujalo, tak je to, že mě zaujalo... Zaujalo mě království, mě docela hodně zaujalo. Počkej, ještě nemám, že? Tak dáme teď ty legionáře. Že mě za království ve Španělsku mě zaujalo. Docela hodně. Jak jsme hráli tu sérii za Nové Španělsko, tak tam by se krásně dalo udělat právě. Teď dívám se tady vlastně, je taky zajímavý. Tady tohle to mě zaujalo. Prostě království, že bychom jeli. Ne, to není království, tak jsem se ztratil, pardon, nevím, kde je království. Kde je království? On tady není vidět asi tady v té fázi hry, ale proto tam to království je a docela se mě líbilo, že vypadalo docela jako dobře. Že tam bylo docela dobrých věcí. Cože? United Kingdom of Libye. Aha, dobře. Italové to moc nefílujou, evidentně. A dostali jsme nové jednotky. Ale evidentně to moc nefílujou. Což jim teda moc nezávidím. Teď už jsme teoreticky měli mít tu možnost... ...napadnout Bulhary. Ale těžko říct. Uvidíme až tady potom hlen z toho, jestli to půjde. A jestli to nepůjde, tak bychom potom šli vyslat ty jednotky do Německa na pomoc. Budeme útočení, budeme fakt jako hodně útočení. To je předtím, než po nás Rus bude pořadovat Basebáli, nebo jak se to jmenuje, prostě, jak se to jmenuje ten stát. Já jsem to úplně zapomněl. Moldavsko, než od nás budou požadovat, tak... Bude muset mít obsazený Maďarsko a Bulharsko. Myslím, zdá, že Němci začínají vyhrávat normálně. Šokující. Velice šokující. Už můžu? Nemůžu. Tak to je mi k prdu potom. Tak počkat, co dáme? Radši civilky. A kolik jsme toho mohli poslat do Německa? Toto je zajímavá možnost docela. To je hodně zajímavá možnost. Create the faction. Získat si Německo tady tím způsobem naspátek. Jako je to dobrý spojenec, mít Německo by bylo fajn proti Rusům potom. Hej, ale to mě reálně zaujalo docela, uděláme to. Dáme Axis. Pojmenujeme to česky. Osa. Teď vidíme tu situaci totiž. První se počkáme, jestli nás vůbec dovolí do války vstoupit. To ani není ta možnost. Počká, proč nechcou nechat vstoupit do toho? Tak jste jeblí Němci. Oni tady nemají. Join war.
Je musí být větší světové napětí, tak to, ale vyšleme jim tam dobrovolníky. Ježíš, já jsem tady rozbil tím, jak jsem tam vlastně vstoupil, tak to ne. Tak to počkat, vrátíme si trošku v čase. Jak jsem vytvořil tu alianci, tak jsem to asi rozbil. Klasicky, prostě klasický filboss. Na co šáhne tam 100 let tráva neroste. Takže to bylo rychlý. Já jsem si říkal, jak jsem to geniálně vymyslel. Tak asi ne, no. Teď tam můžu poslat dobrovolníky. Teď jo, prej. Počkej, a mám, ještě nemám tady to, tak s tím ještě počkáme s dobrovolníkama. La Commanda. A mohli jsme dát něco tady, už vlastně nemůžu nic dobrýho, úplně co. Počkej, já se podívám tady na nějaké věci. Dáme Division Organization, dále dáme War Support, nemůžu, jo. Personality cool, mě moc nezajímá. Ten je k prdu. Tak co tady? Bych chtěl reability. Ale reability prej nebude, light tank. Heavy tank, destroyer, medium, jo to jsou destroyery, aha. Tak dáme tady to. Tady dáme teda civilní továrny, ať máme. A teď se podíváme, kolik jednotek jim můžu poslat Němcům. 4 divize. Vyberem nějaký hodně vycvičený, tady tu třeba. Tak tady ty ještě nějaký, tady tu. Tuhle. A tuhle. Dáme nějakýho velitele. Tohle. A vyšleme jim teda tady tu pomoc. Ať budou moc doufat, že jim aspoň trošku pomůžu. Dřív než to opustíme. Jasný, revoluce teda v Líbii započala. Uruguay padla. Jak nečekané. Dáme nový zbraně, dáme. Dobrý, jedna revolta za druhou, počkej, co? Už je to tu. Zaútočíme tady. Tak, válka se rozjede teď, na plný obrátky, evidentně. Válka teď pojede na plný obrátky. Tak, ušetřili jsme Němcům divize. Bych chtěl vyhnat z Drážďan. Teď překročili tu řeku, toho bych chtěl taky využít. A už chápu jejich plán, geniální. Podpoříme ho. Tak. Radši tady jedny necháme. Tady jsme se střetli s tankama, to je docela zoufalý pro nás. A když jsme u těch tanků, tak Sověti budou mít tanku jak nasraný. Jdem to vyřešit. Táhněte Němci tady s těma vašima tankama. Hej. Co se to děje zase? Ty vole, co oni to dělají? Evropa. Cože, oni už to vyřešili, tu válku? Joha, on, ne, nevyřešili, dobrý, furt válčí o 106. To ještě chvilku poválčí, to bude cajk. Tyve, tak to bude poprvé, co Německo vyhrálo, čele s Himmlerem. Protože to jsem snad ještě nikdy neviděl. Himmlerovské Německo. Ale Němci jako to fašistické teď vyhrává, teda bez pochyby.
Tady se nám povedlo získat docela velký území. Oni sice vytlačili. Částečně jenom, naštěstí. Počkat, tady jsme mohli zrychlit výzkum. Se jim pokusím co nejvíc pomoct, dřív než... Toho tady budu muset nechat bejt. Tak, tady jsme nakonec vyhráli. Takže dost dobré. Jinak to uděláme úplně. Všechno sem. Dám ty svoje blbce, aha, tady. Vyšleme je rychle na místo. Výborně, nový továrny. Invade Ukraine, to zní dobře. To zní dobře. O, vojenské továrny by se hodily. Tady máme docela dost jednotek, tak je přesuneme dál. No a teď už asi Německo vyhrálo. To originální Německo, to lepší. Takže super. To je hodně dobrá zpráva. Dáme glory ještě, ať máme. Tak, tady bychom teoreticky měli úplně bez problému dojít. A tak ne, oni tady to bijou úplně jiným tempem teď, Němci. Oni teď získali továrny a všechno, no, jako, že to dává smysl. Taky byli hodně obklíčených. Takže demokracie teď upadá. A je to, no a teď už jsou úplně u konce. My jsme ukončili úplně. Jim ještě zkusím pomoct tady, protože já teď budu útočit na to Bulharsko a tím pádem moje jednotky budou mizet. Až tady to dodělám, takže ještě mají času dost. Ještě se můžou připravit. Kdyby je chtěl někdo podporovat, tak jim tady utneme cesty. Počkej, už půjdem čistě na jejich kapitulaci, teď pojedu. Čistě na jejich kapitulaci. A uvidíme, co z toho. No, moc to nedali teda. Ale po válce. Dobré vítězství, dost dobré. Dost dobré, tady to vůbec není co bylo, ale to mě trošku vyděsilo. Co tady tohle, co? Já ještě budu muset chvilku čekat. Tak už se mi vrátili vojska. Rakousko se mnou celat pakt o neútočení. No to dává smysl, oni jsou fašisti. Ty, já mě by zajímalo, co jdou Rakousko, protože Rakousko se taky zachránilo teď do značné míry. To je otázka, co oni jeli, že jo? To oni mohli jet třeba tady tohle z toho. A ne, to vlastně Rakousko-Uhersko, co oni by jeli? Teoreticky čistě. To je těžko říct, co oni by jeli za politiku. Možná tohle. Tak tohle je ne, toto je tohle, to je královská rodina, to je svatá říše římská, tady toto je Rakousko-Uhersko teda, jestli to chápu správně.
A zajímavý, zajímavý, někdy jsme mohli jít další nějaký srandy. Rakousko by nebylo špatný si zahrát. That past glorious a jet. Ty, ale to mě teď zaujalo taky. Taky tady je dobrý, tady je hodně zajímavé věci, jako to je hodně zajímavé, tady takhle z místo, jak jet, ale toto mě přijde zajímavější, teda o dost. Ale jako fakt o dost, jo, je tady Second Serbia kampaň, jasný. German Brotherhood, anebo likvidace Německa. Povstání v Ukrajině, taky zajímavý. V Ukrajině, na Ukrajině. To jsme někdy mohli zkusit. Tak, a my jdeme teda na Bulhary. My jdeme na Bulhary a uvidíme, jak to dopadne. Attenzione. To udělám takhle. A takhle. A připravíme tady obranu, nebo útok spíš. Budeme útočit, že jo? Ti se taky připravujou. Těm už je jasný, že válka bude. Tank novej, zatím asi úplně ne. Ale protitankový zbraně rozhodně ano. To něčeho chybí, ale. Proto přesně potřebu získat ty státy, které tu jsou. To je přesně ten důvod, proč to tady dělám, tady ty věci. Takže já budu muset chvilku počkat tady na to. Než to přijde. Tady tento slavný útok. Potom půjdeme na Maďary. Potom rozložíme Jugošku, protože na to tady máme nějaký ten, nějaký výzkum. Na rozložení Jugoslávie. Potom hlavně bychom teda měli ještě split Čechoslovákia. Já si myslím, že Himmler pojede normálně pojede dál, ne normálně. Vlastně už nemůže hitlerismus asi, co? Ne, můžou, můžou, oni normálně jedou dál, jako kdyby se nechumelilo. Aha, dobře, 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 dobře. To je zajímavý, to je zajímavý. Uvidíme, jestli Himmler bude úspěšnější jak Hitler, jako odrazil tu občanskou válku. Spolu teda s tam, oni i sami vyhrávali, oni sami dobili to Sasko třeba. Tak toto jsem nečekal. Toto jsem už vůbec nečekal. Co? Aha. Ty ve co dělají? Ti Britové se zbláznili. Co je, German Rack Join the... Co kurva? Co kur... Dobře, tuhle tu taktiku bych od Himmlera vážně nečekal. Toto je taktika, která mě překvapila jako. Tato taktika mě zcela překvapila, zcela brutálně překvapila. To co je to taktiku, Himmlere? Ježíže Maria. Tak nyní uvidíme asi sovětský svaz proti tady těm. Good. Počkej, aha, už jsou moje loutka, výborný. Bez války se nám to povedlo, jsme rádi. To jsme rádi, velice. Že jsme se tady nemuseli prát o nějaký debilní území. Ale toto jsem fakt nečeká, dobře. Budeme pokračovat a to bude... Maďaři. Tak jo, to jsme teda získali naši loutku. A jdeme na Maďary. A jako já nechci nic říkat, ale Italům se docela daří. Italům se jako docela daří, jako se nečeká, že jim to bude tak hezky. Tady to teda moc nedá, Etiopia válčí. Ty vole, to je masakr. Nordic, a oni jsou v té Nordic Union. Ej, ale ta Etiopie, ta jede vole, ta jede. Ta si dává ten Egypt. Ta si dává hodně hezky. Další revoluce. V Mexiku, ty vole, hej, tady toto začíná být docela ostrý, co mi chybí? Vlaky mi chybí, a mám vlastní vlaky, když jsme tak u toho mám, takže zamakáme na vlacích, dáme i ty lepší. A zamakáme teda na vlacích teď. Chybí mi vláčky, špatná situace, jo a tady to už můžu taky ukončit, tolik vyrábět.
Tak a je vyřešeno. Vlaky se budou vyrábět, za chvilku budou. Výborný. Jsem zvědavý, co nám tady na to povíjou Maďaři teď, ale... To jako máme násobně víc divizí jak oni, to je úplně vidět. Plus máme Bulharsko za nama stojí, že jo? To je taky jasně vidět, že tady takhle by neměli mít šanci. Hej, ti Italové fakt drtí o Francii, oni vytlačili to zpátky. Kaž, tady máme tu komunu, to je ta druhá komuna. Tak to je komuna, to je demokracie, aha, dobře, já už jsem zase matenej trošku. Nám chytili prý agenta s teplou vodou, to je pěkný teda. Dozvíme se něco o Maďarsku aspoň teda. Ať víme, ať víme. Já jsem zdravý, jak tady ta válka půjde dál, ale... No jsem zdravý fakt hodně. Protože jsem nečekal, že Britové budou prostě... s Němcama, jako to bylo to poslední, co jsem očekával, že se stane. To bylo jako hustý. Tak máme i Glory. A máme rok 1939. To je až 40, to je taky až 40, už to dělám. Co letadla? 39? Mhm. 40, tak dáme už 40 věcí. Protože proč ne? Potřebujeme solidní výzbroj na letadlech. Potřebujeme být v topu. Takzvaně. Influence AU Provetlix, jo, super. Jdu s něma za míst. A budeme pokračovat. Je nějaký střední tanky, co vůbec zkouší, jo. Nechte je teď tady bejt, asi ne? No tak aspoň asi ne. Tyva, já jsem jak se moc rozdrtil. To jsem nečekal, to bylo až moc jednoduchý. Tak, to máme další loutku. Confirme exit. Já bych mohl sypat, jak mohl přestat sypat tak moc ty jednotky. Kolik máme mužů teď? No, to bude poslední, vysypem tady ty a stačí. Počkej, a co jsme teď dali? Jo, s Řeckem, že si jdem hrát. Řecko je čisté demokracie, co? Těžko říct, tam to není poznat. A mě teď spíš napadlo, že místo Řecka... Ty mají lepší armádu Čechů, nebo máme podobnou armádu s Čechoslovákama, to je divný. Roztentujem Jugoslávii, jsem se rozhodl. Počkej, to nechci. Odmítneme to. Jak se to dělá, to už nikdo neví. To je blbý, že já o nich vím prd, ale. Tak. My jim ještě ukážeme. Ale jinak, co to chce? To teď fakt nevím. Počká, tady na to, co to chce, jsem se chtěl podívat. Jo, počkej, to bude válka, aha. S kým jsou Jugoslávci?
Nordic Union. Ta padne sama od sebe už dřív nebo později. Ta už tak nějak padne sama od sebe. A naše armáda je významně silnější podle všeho. Čehož teda hodlám využít hodně. Takže se na ně prostě připravíme tady. A pak se uvidí. Dalších pár divizí. A továrny navíc. Výborný. Už máme i lepší vlaky. Vlaku teď máme dost díky Maďarsku. Ty máme jak jsem moc továren. To je čas na tanky, to je úplně jasný. Tady tak. No jenže zdroje furt nejsou, jako. Zdroje se mi furt nedostávají. Jinak to jako frčí, ale se zdrojama je furt problémek. Já potom vlastně budu válčit i se Sovětským svazem, že? A zatím to vypadá na dosti krátkou sérii, tady tohle sto. Tady už vyhrávají, teď je tady porazijou. A mě to pokud vím, tam to psalo, že mi to odemkne něco v decisionu, či něco takového, a to nic není. Zvláštní. Dobře, pojedeme dál, ale. Tanky jsem chtěl vylepšovat i dál teda. Mám teda něco v decisionu odemčenýho, nebo ne? Hovno tu mám, tak možná. To mě nepotěšilo. Ale jdeme proti Čechoslovákům teda. Evidentně přišel čas na tvrdý střety už. Jdem do nich. Čechoslovákia joined the allies? Proč? Počkej, co se stalo? What is this? Já jsem zautočil moc pozdě, tak to je blbý, tak znova. Pokus teď čeká 0-2, já jsem se zautočil v tu chvíli. Hej, to ne! Jak se mi toto povedlo, já jsem se zautočil na ty Jugoslávce tu chvíli, kdy kapitulovala tady celá jejich aliance. No já mám zase kliku od hajzlíku, jak vidím. Já mám zase kliku od hajzlíku. Tak to bylo moc, tak to je fakt moc tady to. Hej, ale jestli proti mě bude Alias, tak jsem v prdeli docela. Takže musíme útočit na ty správny. Hned to tam vyšleme. Teď mě fakt napadnou i tady ti blbouni, tak to bude teda výborný. Já jsem se právě taky tím způsobem chtěl tak nějak dostat do Alias, ale to se mi asi nepodaří. No bude to zajímavý, že jo. Tak dobrý, jsem připravený, útočíme teď hned. No a přesně to jsem potřeboval, aby se stalo. Počká, vlastně ty jednotky můžu přesunout odsaď. A zaútočit tady pořádně. Jenže oni padli strašně rychle teda, no.
Což je teda škoda, no. Tady se už vytváří nový státy úplně. Němci, táhněte do prdele. Toto bych chtěl, hajzl jedni německý. A ještě bych chtěl toto, ale to nemám ani kdybych se pokakýl. Ne, to je moje. Tak není prej. Jak se dá zase zrušit? No tak to jsem teda moc toho nezískal, to hlavní nemám. Jsem zautočil moc pozdě, bohužel. Počká se jako to Československo, to jako nic, to nikdo nebude řešit, jo? To vyřeším já. Tak, to bude hodně zajímavé. Obsadíme aspoň Slovensko, nebo i Moravu bychom mohli. Ale uvidíme. Jo, oni to nejsou Maďaři. Tady zkusíme postoupit a odříznout celou tady tu jejich armádu. Bratislava je naše, rychle jdem do Brna. Druhý pokus o Brno, Olomouc, Zlín. No Prague. Hlavně ani nám moc neutíkají. Karviná. Tvých je to jak sraček, ale. Tady nás asi zastaví, jo, tak vypadá. Ještě Budějovice více sundáme. Nakonec jsme to Německo spolu, teda Německo, nakonec jsme to Československo spolu s Německem nakonec stejně rozložili, takže až za stolik se toho nezměnilo, furt je to tak nějak stejný. Ta Karviná je furt cíl teda, no. Tak a teď zaútočíme. Především právě na to Slovensko jako takový. To je to teď odříznutý, bez zásobování. Obsadíme tady další území. Zkusíme až do Prahy dojít. Pardubice už jsou naše taky. A tam tak nějak končíme. Tady Čechoslováci dostali, už vyháníme Stater. Němci dobíjejí Plzeň. Tady z toho moc nechceme právě Němcům jako nechat, protože jsme potřebovali Prahu dobít my. Což si jak vidím, tak se nám moc nechce. Ale jak dostaneme tady ty jednotky z toho Slovenska, tak to bude super. Oni se, aha, oni se ty jednotky přesunou zpátky, chytrolíni jedni. Němci naštěstí nemají tolik divizí, aby něco velkého mohli vymýšlet. Takže to bude taky naše, to Československo, a my jdeme teda po Řecku asi.
Tak vypadá. Jo, jdem po Řecku. Tady jsme dostali velký posily, což je super. What the fuck? Zvláštní. Proč to připadlo těm blbcům? Nechápu. A to je asi jedno. Já jste odříznutý. To podle mě není moc dobrý. To opravdu není moc dobrý. Dám ještě tady... No, kanóny, to je moc dopředu, evidentně. Takže to ještě ne. Dvojkové kanóny ještě prej ne. Ale ty tanky, na ty se fakt zaměřím a půjdem do nich. To mě přijde jako docela záhodný mít tanky. Tak, závod o Prahu. A jsme po válce. Jenže Československo do toho stihlo hodit i Japonsko. Takže super. To bude na dlouho teď. Já bych mohl přijít na pomoc Číně, že? Ale to taky zbytečný mě přijde. Radši tady budu skvétat. Itálie se stále drží nějakým zázrakem, což jim teda gratuluju. A i půjdem na Řecko, kde jsme se vůbec nikam neposunuli, tak jak jsem chtěl. Jsem chtěl díky té Jugoslávii na tom být trošku lépe, ale prej mi to asi úplně nevinde. A nebo můžeme mít pomoct Číně, no to nám dost konvojů, abych to uzásoboval potom. Bohužel. Otázka je, kolik můžeme mít takový Řecko jednotek. A taky otázka, jak se potom nezapletu do války s spojencema. To bych taky nepotřeboval. Krásně prioritecky vítězíme. Mám 65 divizí dohromady. S tím bych Československo asi neubránil, ale kdyby se tady vydali Němci potom, až přijde čas. Nechci vaše divize, Maďaři. Prý nemám co stavět, tak to je asi jasný, co dáme. Špatně. Tady tak. A takhle. Do těch nejbezpečnějších míst, ale tady udělám, ale to udělám asi, to je docela dobrý nápad. Udělá tady tu obranu nějak. Člověk nikdy neví, že jo, co se stane. Musí na to být připravení. Musí být připravení na různé kulišárny. A toto pro nás bude docela záhodný. Spojenci dominujou, klasika. The European Pact, ale tady to se zatím docela nic moc jako. Jsem to čekal lepší. Se nemusím podívat, co tam vlastně mají oni. Oni mají tady toho. Takový neagresivní mě přijde docela, pokud tady ještě někde není nějaký další odbočka, která by právě způsobovala tu agresivitu. Jo, je tady ta další odbočka, která způsobuje agresivitu. Jsem si říkal, že mi to bylo nějaký divný. To by taky bylo zajímavý. No dobrá. D.
Defend fact in allies, jasný. Tady nebudem zkoušet, tady nebudem řešit moc. A připravíme se teda na útok, na vpád do Řecka. Mě by zajímalo, jak ta jejich armáda, ta sovětská, na tom reálně je, ale... Protože jsou na tom úplně v pohodě. Dáme split do Čechoslovákia. A jdeme se podívat, jestli by je někdo podpořil tady ty. To se uvidí teď. Výborně. Zavoláme do toho Bulhary. To je rozbitý nebo co, vole? To jinak nemůžu útočit. Jo, aha, oni jsou v tom už, já jsem vůbec. Nejsou. Vy tam s ním ano válčíte nebo co? Ne, oni si ho neválčí. A nic. Ani tady ti s ním neválčí, ale proč ti Bulhaři? Do toho nevstoupí. Já jsem říkal, že s Bulharama budou problémy. A už je to tu. Co to je? Military support mě, jo. Ha. Jsem v Alias, takže se ničeho nemusím bát. Tam ukážu čuráci řecky. Teď vám bude zle, jak je zničíme. Ha, mám vás. Před. Dáme agresivní postup. A jdem do nich. Nějaký vylodění jsem zaslechl. Proti Římu neválčím, takže s tím jsem spokojený. Teď zruší mi tady to. Tak, jak vidím, tak už utočíme všude. Oni dostali Athén, jo? Hajz lidi. Další tanky, ještě lepší tanky, hlavně teda. To je tamto důležitý. To budu dávat do letadel teď. Počkat, tak jdeme. Všichni sem. S takovou je nevytlačíme. Tak a teď tady dostaneme. Výborný. Heinrich Himmler, no jistě, kdo jiný. Německo už začalo svoji dobyvačnou taktiku, jen trošku jinak. Velice husté, velice husté. Tak. A teď stále tady máme ještě jeden náš cíl. Ještě jeden cíl tu je. A ten cíl se jmenuje Turecko.
jak ta Čína je teď drtí ty Japonce, čumte to. Já teď dělám split de Čechoslováky, a jasný. Dobrý, nic se nestalo. Takže to řešit nemusíme, protože tady už je po eventu. A proč nemůžu tohle stojit? Já musím mít 70, 750 tisíc mužů. Ježíš Maria, ti to komplikujou zas. No budem doufat, že bude stačit o 15. O 15 divizí víc. Army, 750 tisíc, to asi nebude stačit. Dobře, tak dáme ještě o 3 víc dáme. Já bych to chtěl vyhlásit co nejdřív. Co dáme dále? Tankovou si pořídím. Pořídím si tankovou a to bude už OK úplně. A potom už jenom napadnu sovětský svaz a budu úplně nejvíc v sajku. Maďaři, běžte do řídě. A toto je docela silná jako, to jsou docela silní spojenci. Bych řekl. Tady to ještě bude na chvilku to jako vyjde. Časově, tak uvidíme jak to půjde dál potom. Nová kamufláž, antikomitern pak, join, rozhodně ano. Do toho s Němcama půjdu jako, instantně. Pokud už budu mít vyřešený svoje Turecko, tak sovětský svaz je poslední, co mi chybí. Abych byl spokojený. Tady už na mě čekají území, vidíte, je nádhera. Možná i tady, možná i Krym na mě čeká. To se ještě uvidí. Jak daleko se vlastně dostanu. Tak dobrý, já si myslím, že to bude stačit. 17 nových divizí. Ne, že to bude stačit, to musí stačit. Tady tak, kolik mám teda mužů. Teď by to mělo fakt být dobrý. Výborně. Toto teď zrušíme a rovnou přejdeme na ten Bospor. Protože dokud jsem teď v té aliance, mě potom vyrazí, jo, samozřejmě, až kapituluje Japonsko. Budeme doufat, že Japonsko fakt do 70 dnů nekapituluje a já ještě budu moct zabrat Turecko. To by se mi totiž hodně hodilo. Zaznám zdroje, prej, ach jo. Já teď mám naštěstí spojence, kteří mě rádi zadotujou. Všim, co potřebuju. Takže úplně bez problémů, jsme ještě u toho. No to nemám. Jak pak to? To nikdo neví. Co budeme tady pokračovat? Jo, dám lepší ekonomiku, zase to rozfofrujeme to tady. Rovno ať máme nějakou zálohu, protože jinak bychom furt museli dovážit nový a nový. Unit Kingdom napadlo Irák. Tyhle ten Irák se docela drtí. Irák je drtí, to je fakt hlavniáda. No ne, no ale jo, drtí je, ne? No jasně, oni je fakt rozdrtili. No já se poseru a nevím na lísku bajtu. Tak to jsou ostuďáci tady to. To jsou teda ostuďáci. Dobrý, to už mám teda topový střední tanky, co můžu mít. Takže ještě zainvestujeme do děl. Ať máme. Jestli se na to zase ti Bulhaři vyserou, tak dostanou podržce.
Oni jako nemají šanci na obranu. Když půjde hned zaútočit, tak je prostě rozdrtím a probiju se hodně daleko. Tak, bospor máme. Mě teď jenom zaujalo... Jo, můžu zvýšit. To budeme přece jenom bojovat ještě v Sovětském svazu. Jo, dobrý, mohl jsem zaútočit instantně ze všech stran. To jsme rádi. Výborně, držíme toho dost. Tady se pokusíme hned vytlačit, jak vidím, a až to vyjde. Vyšlo to, takže nemají šanci. Teď se teda snaží, no už to mají po vtákách. Tady už mě zastaví jenom těžko. Ale furt jako ta šance tam... Je. Jak se mi to povedlo schovat, jo, tady. To je šikovnější, než jsem očekával sem. A tím jsme měli teda veškerý dobývání za mnou, prakticky. Hegemonie na Balkáně je tam určitě. To jako není o čem. Ty, oni tady dobili zpátky, jsou idioti. Polsko si udělalo Balskou unii, to se moc nestává. My jsme mohli napadnout taky. Napadneme všecky. Potřebujeme dobrou výchozí pozici přece pro útok na Sověty. Takže by to dávalo smysl nějaký takový úder. No ale jako drtíme extrémně. Co tady, jak to vypadá? Tady teď prohrávají, to je nebezpečný. Britové, vyřešte problém. Budeme pokračovat tady ve výzkumu děl. Ale nejnovější dělo až tady, že? Potom to asi je zbytečný tak spíchat. No, to ještě nebude. Bych si už mohl poskládat teda novej tank. Jdeme si poskládat novej tank. Ale to je lepší děla. A hlavně bychom ty děla mohli dát našim jednotkám, tak napadá. Já na to nemám, kam to všechno dávám? Do doktrínu vlastně. Takže to ještě chvilku potrvá, to nemusím řešit. Ty oni prohráli proti tomu... No to snad ne, jste ostuďáci fakt. USA je s náma, doufejme, je to tak. Jo, USA je teda taky už s náma. To bych nazval, že nepřítel už je úplně bez šance. Teď už nemají co dělat, v podstatě. Naše jednotky se taky nezadržitelně valijou vpřed. Mě vyhodili z frakce. Co kurva, a mě nabírají zpátky, kde jste jebli. Jebli jsou, je to jasný. Takže asi vyhrávají ti Britové. Na první dobrou prohráli, ale teď už asi vyhrajou. Jsme jim dali druhý pokus, jsme jim totiž dali. Já nemůžu, já mám pak to neútočení s něma, aha. To vás jediný zachránilo.
Tady to ještě bude na dlouho a hlavně tady je konec této epizody. Takže tak, všichni k hostování, budu rád, každý like, odběr, komentář, no u dalšího videa. Čus.